Dobrý den. Dobře, ale nicméně já jsem říkal, že ta barikáda, za barikádou mezi vámi tedy a těmi kuřáky máme ještě jednoho hosta, který posílí tady paní Chantal Pullen. Je to herec a mim Boris Hybner. Ahoj. To si možná... Ne... Vy to dojedete, ne? Ne. Borisi, ty taky se k tomu tady hrdě hlásíš, ty jsi kuřák. Omezuje tě to takový ty protikuřácký zákony? Cítíš se šikanován těmi opatřeními? Já bych neřekl, že jsem kuřák. A co seš? Já jsem kouřící nekuřák. To znamená co konkrétně? Já už jsem připravený na nekouření a mám 3 brožurky. Takže se chystáš začít nekouřit? Musím to teda vždycky rok za rokem obnovovat, protože to jako přestává fungovat. Mám to už 10 let, že jo, samozřejmě. A já mám na to takovou svoji teorii. Já kouřím z plachosti. Je to takový jako sepiový efekt. Sepie, přátelé, když je napadená, jo, tak ona v sebeobraně vylučuje takový ingoust. Jo. A já, když přijdu třeba do semaforu na pódium, že jo, tak jsem taky jako celý plachej, vyplašený a já vylučuju ten kouř. Dělám takovou mlhu. To vy znáte, že jo, to slovo mlžit, že jo? No, ale rozhodně nejsem takovej kuřák, jako byl jeden kamarád na vojně. Ty jsi byl taky na vojně. Samozřejmě. Že? Takže víš, co to je spánek v přijímači. Přijímač je takový ten první 2měsíční nářez těm bažantům. Ano. Dokonce dostávají o 2 hodiny spánku míň, že jo, aby se zlomili, aby se tady tohle. A to byl kamarád z Moravy, který si nařizoval, v přijímači si nařizoval budíka, aby se probudil a mohl si zakouřit. Ty jo. Teda nepřežil přijímač, jo, ale... No dobře, ale já jsem se ptal, cítíš se tedy jako ohrožený prostě, nebo jako diskriminovaný tím zákonem, nebo ono ve světě to už taky celkem se jako rozmáhá, že jo, ty kuřáci už mají vymezený prostory, to není jenom tady u nás novinka, že? Jo, mají ty hodně cestuješ. Smoking area na letištích, že jo, to jsou takový malý plynový komory, ale opravdu, no. Marseille ne? Aha. Tak... Já jsem teď, byli jsme ze školou, jsme byli v Japonsku. Ano. A tam mají takový opravdu malý pro takových 6 stojících osob. Je to prosklený, takhle to jako zevnitř je to takový matný sklo už, že, na který je možný prostě si kreslit, zapisovat telefonní čísla a tohle. A tam stojí pár těch zoufalců a tohle. Ale mají... Tam můžou prostě, to je pro ně vyhraženo, ano? Pane poslanče, mají ohromný vynález, ten by možná nebyl k zahození třeba v českých restauracích. Oni nemají oddělený, to se nedá oddělit, protože ten kouř, jo, to je jak svoboda, to se šíří prostě kam chce, že jo. Ale oni vyvinuli, Japonci vždycky něco vyvinou úžasného, tak vyvinuli takovej stolní vysavač, vypadá to něco jako bar, kolem jsou samý takové jako popelníky, vevnitř, jak jsem zjistil, je voda, takže když se tam potom ten nedopalek hodí, takže to je jo, tohle je to v pořádku. A uprostřed je takovej jako radiátor, který... Ten kouř vcucává. Ale to, prosím vás, 20 cm za mýma zády, už jsem byl přesvědčený, že tam je čisťonkej vzduch. Slyšel jste o těle vysavačích, pane poslanče? Slyšel, no. Aha.
A neuvažujete o nákupu? To by bylo... Ne. Ne. Tak chcete Lepší je pomáhat? zakázat. Tohle je řešení. Tohle to vyvinula Budeme jedna všichni firma. v jednom lokále, tak si prostě tam odskočí, teď je to kulturně, tak jako, tohle je tam kytička, usklá, že jo, ale je tam kytička. Jo, no a ty si tam pokouřej, že jo, a tohle, a zase si sednou tam a opravdu to neobtěžuje. Ano. No. Ale to je ta místnost pro ty kuřáky. Ano. Tohle to, co Ne. popisujete. Ne? To je koutek jenom. To je jenom koutek, protože ten přístroj je tak výkonný. Takový smouk, koutek, rozumíte? No. Jo. A tam je ten Tohle vysavač, který... Já to znám, já tomu rozumím, ale on, když se to počítalo, a to jsou hygienici, to zkoumali a ty lidi, co se tím zabývají, tak počítali, že ten vítr by musel mít zhruba asi tak 120 km za hodinu. Aby to skutečně jako fungovalo tak, že ten nekuřák nebude ty karcinogeny dýchat. A to by vás to vzalo i z čepicí teda. Jo, to je... To... A to vy si, pane poslanče, myslíte, že by to bylo špatně, kdyby to ve finále vcuclo i ty kuřáky? Ne, já si myslím, že Japonci to mají velmi dobře vymyšlený a že to spočítali už tak, že jim to vyhovuje a to... Ale víte, co je zajímavé? Že ty restaurace jsou takový jako, oni ty Japonci jsou takový jako obřadný, že jo, a teď s těma hůlčičkama a tam tady tohleto. A je tam takový rituální klid. Klid. Až pro mě Evropana, který je zvyklý na ty hospody, že jo, tak to bylo až takový jako depresivní. Ale tam u té mašiny bylo veselo, a tam si povídali a tohle uvolněný, že jo, to bylo krásné, bylo zajímavé. Dobře, ale tak jako, ty si tady naznačil, že máš tu vůli se odnaučit kouřit, že máš připravený to náčiní a... Dostali mě. Že se k tomu nedokážeš... Ne, ve chvíli, kdy se objevily ty nápisy, jo, a tady tyhle ty slogany, a já jsem ze začátku myslel, že jsou to básničky, a pak jsem zjistil, jo, že to je prostě... Zkoušel jsi všechny metody, nebo ještě ani jednu? Na to odnaučování kouření? Ale já už jsem nekouřil 7 let. Aha, a zase si začal. Ale je dobré, víte, ale já bych s tebou trošku polemizoval, protože nejlepší způsob, jak přestat kouřit, nebo zapůsobit na někoho, aby přestal kouřit, je vyděsit ho. Jo. No, nefunguje, ale... Ne, to nefunguje. Šantal potřebuje něžný přístup, to už jsme si tady vyříkali, ty jsi tady nebyl. Mě ještě vysvětlit, že nekouřit, Já ti to popíšu. Škrábalo mě v krku, zeptal jsem se manželky, jako aby se mi podívala se mi do krku, já jsem trošku pokašlával, ale to bylo podzimem, jo. A tak jsem, protože jsem hypochondr, že jo, jak jsem říkal, plachej. Ne, já ne. Každý je v podstatě hypochondr. Ne. Muži jsou daleko víc hypochondr než ženy. Protože jsou odpovědnější. No a co, škrábalo tě v krku a co, manželka? Manželka, protože bývalá sestřička, tak se mi podívala do krku a udělala. To bylo co jako? To bylo hrozný. Jako kdyby tam viděla něco otřásajícího. Já jsem měl pocit člověka, který mu tahají koberec pod nohama. A najednou, a jsem říkal, co? A ona říkala, to nic nemusí znamenat. Co je dneska pátek, tak si v pondělí zajdi na onkologii. To bylo strašný. A to se musí dělat v pátek, protože máš sobotu tam. V sobotu nemůžeš na onkologii, v neděli nemůžeš na onkologii. A tyhle ty 2 dny, to je prostě, já už jsem měl pocity člověka, už jsem se trošku loučil se životem, jo. A říkal jsem si, ty stromy, jak se to krásně, já už to neuvidím. Ano. Borise, na které stran seš, hele? Prosím? Na které strana seš? Z její stranu nebo naší? No. Poslyš, já jsem klaun, jo. Já si Počkej, prostě ještě si nezapomínej, ne, můžu ti postavit. Já teďka mám pro tebe trošku záludnou otázku. Věřil bys tomu, že by si dokázal třeba během, já nevím, 2-3 minut přestat kouřit? Věříš tomu? Věříš, že to je vůbec možný? Ne, je to možné. Je to možné. Říká se, že je to asi těžké jako přestat s heroinem.
ale určitě je to možné. Ono totiž je to možný i... Jako Kdyby mi určitě... Max 4letý řekl, táto, nech toho, tak toho nechám. To nemám na mysli. Jsou metody, kdy nemusíš mít tu vůli a kdy přestaneš kouřit. Já znám případ, že například Jiřina Bohdalová ze dne na den přestala kouřit. Cože? Protože jí kdosi očaroval tu cigaretu, takže jí ta cigareta nechutnala. Slyšel jsi to? Teda takhle, ono zlý jazykové tvrdí, ona to nerada slyší. Ona od té doby ne, že přestala kouřit, ale přestala si kupovat cigarety. Občas takhle od někoho to. Ale věříš na tuto metodu, když Jiřinka přestala takhle kouřit? Jo, věřím. Je to možný. Ano, já ti řeknu dokonce takovou věc, že je mezi námi divák, teďka tady v sále, tady divadla Semafor, který tuto zázračnou moc má. A já ho pozvu na jeviště. Pan Prokopiuk. Pane Prokopiuk, pojďte k nám. Posaďte se. I v takhle krátkém časovém úseku myslíte si, že byste ten experiment vyzkoušel buď tady na paní Chantal, kdyby chtěla? To nefunguje. Ne, nefunguje? A nebo tamhle na Borisovi? Řekněte, v čem je ta metoda, jak si... Co je princip? Nesouhlasím se slovem experiment, je to tvrdá realita. Tvrdá realita. A v čem, jako dalo by se, já nevím, několika větama říct, čím to je, čím to způsobujete? Na jakém principu to funguje? Na principu domluvy. Domluvy? Jednoduše. Vy tomu člověku domluvíte a on se tak vyděsí, že toho nechá? Ne, vyděšení taky nefunguje. Vy teďka máte prej, jak si v práci, dokonce Jiřího Bartošku, je to pravda? Je to pravda, je skvělý. To je dokonce, bych řekl, to je vlajková loď kuřáků, ano. Co jsem já? Tak já jsem říkala, že kdyby jsem zkusila jenom takhle ze zajímavost, protože když jsem slyšela, že Jirka už nekouří, tak si tak to není možné. No. Bartoška zastavit se kouřit, tak to ne. On kouří s ušama. Jako... Viděla jste v životě pana Bartošku kouřit? Já? On v životě nekouřil. A já jsem vlastně s ním skoro nic nedělal. Já jsem seděl vedle něj přesně tak, jak sedím vedle vás. On si zapálil, řekl ty cigaretě svině, tipnul a ohlásil všem, začíná nový život. A to bylo vše. Dobře, udělejte tohleto teďka rychle tady s Borisem. Tak to zkuste se mnou, ale já tam jsem zvědavá, hele. Počkejte, tak jako vemete oba, nebo... Tak já teď nevím, kdo je něžnější, s kým mám začít. Chantal je rozhodně něžnější. Teda. Ale on už má to cigáro připravený zase, tak jako... Ne, já jí ho klidně dám. Zkuste mi říct jenom jednu věc. Ano. Jestli jste dostal první facku za první cigaretu. Ne. Protože jeden pacient mi vyprávěl, a to byla tak krásná věta, to se mi strašně líbilo. Když ho táta nachytal s první cigaretou, tak dostal tolik facek, jako potlesku v divadle Semafor. Jak zní potlesky v divadle Semafor? Tak tolik facek dostal za první cigaretu. Tak se... Rozdělte se mnou, Spolupracuj trošku, spolupracuj. Jistě, já jsem dělal legraci. No, tak jako... Nemáte nějakou brožurku třeba? Nemám. Jedině chci vás hned na úvodu poprosit, podívejte se na moji ruku, protože Jiřinka mi vytykala, že já jsem ji ničím namázal. Ano. Jestli není namazaná. Ne, Můžu taky? S radostí. Abyste potom Jiřince svědčil. Jo, že to nemáte napuštěný něčím. Ona pořád tvrdila, že mám něčím namazanou. Takovou kyselinu sírovou nebo něco. Tak potom... jenom vás poprosím, aby mě potom něčím nepodezírali. Je to v pořádku, já jsem čukal. Rozdělte se se mnou cigaretou. Chcete cigaretu? No jasně. Jo. Můžu s ní trošku popovídat? Jistě. Můžu říct, že jste skvělé, že jste v životě nekouřil. Ne, víte, tahle mrcha snese všechno. Ona mi věří úplně všemu, co jí řekne. Můžeš říct, že jste skvělý? Ano. Perfektně. Dokážete jít ven říct to každému, že jste skvělý? Jo. Ne. Zapalte si, prosím. Ale upřímně, Boris, upřímně, no, normálně. Jo. Cigareta je prázdná. Prázdná, nic tam není. Ona mě poslouchá. Kouřte jako doma.
Já nekouřím doma. A víte proč? Protože jste nikde nekouřil. Víte, že to nejde kouřit ani pravou, ani levou rukou? Netahne. Vy neumíte ani tahat. Tak tahne nebo netáhne, tak jako spolupracuj. Blbě. Blbě tahne. Bude hůř. Bude No hůř? jistě. Dneska? Hned. Hned. A mám kouřit dál? No šlukuj, nemáme čas. Šlukuj. No. Suchou pusy, ucpává se krk, tráva, vzduch. Než si ho zpracujete, jenom, pane poslanče, vidíte to, jo? Nebylo by užitečný zaměstnat pana Prokopiuka v továrně na cigarety, že by každý to cigáro takhle prožmoulal? Všichni by se poblili, rozumíte? A byl by klid, jako. Určitě. No, Můžu to? to je přeci, Co dospěli, můžete všechno. Určitě. že by to byl státní zaměstnanec, pan Prokopiuk, rozumíte tomu? Určitě. Jako? Jo, berete to, jo? Jde. No. Helejte se, on to típe, ten Boris. Proč jste tipnou? To jste v životě nekouřil? Nemusím. Těžko se vám říkalo, ne? Já se na to strašně dlouho těším, až to řeknu. Musel jste hledat strašnou silu vůli, byste řekl, ne? Ne. Věříte tomu, že jste skvělý tím, že jste v životě nekouřil? Začínám si to myslet. Přesvědčte se, že ano. Jak se mám přesvědčit? Zapalte si. Přesvědčit se jinak? Já to myslím vážně, zapalte si. Ať to doma neskoušíte. No. Vidíte, on už to na to nemá chuť, já to na něm vidím, on na to nemá chuť. To protože v životě nekouřil. Jak může mít chuť na cigaretu člověk, který v Ne, životě on kouřil, já nekouřil? jsem v životě nekouřil, on kouřil. Jako. To byl někdo jiný, to nebyl Ne? on. No ty už jsi jak zhypnotizovaný, tak si zapal. Já na tebe koukám opravdu jako propadlý oči normálně. Jak kdyby si v životě nekouřil. A to je líčení. No, hele. Ne. Vy máte krásné nekuřecké ruce. Tak. Zkuste říct nějaké svý pocity, ať nemyslí diváci, že jsme předem domluvili. Nemusím kouřit. Protože jste nikdy nekouřil. Můžu na to přistoupit. Nepřistupujte, zapalte se. Ne. Já skutečně teď Jen nemám tak, chuť. ukažte, jak jste kouřil poprvé za školou. Pane Prokopiuku, jenom jak ta léčba dlouho trvá, víte, my nemáme neomezený čas, jako, Ne, to je jenom já za už bych ho školou. rád viděl jako nekuřáka, Za školou rozumíte? se to kouřilo strašně rychle, musíš Jo? větší, teď je odporné. Teď je žumpa. Jo. Kouřte. Ukažte, jak to bylo za školou. A Netáhne. Netáhne, jste v životě netáhne. tak. Dobrý. Konec? A to je všechno. Výborně, výborně. Teď nastává okamžik magisterského diplomu. Přátelé, jestliže... Ano, už zůstaňte sedět, pane Prokopiuku, máte tady svého pacienta, možná v zákulisí Šantal taky už tady vidím projeví zájem. Přátelé, jestli tohleto naše, řekl bych, protikuřácké sezení má končit tím, že na konci máme z nekuřáka, respektive z kuřáka nekuřáka, tak si myslím, že to aspoň stálo za to. To je pro tuto chvíli opravdu konec. Já vám děkuji za vaši pozornost a znova opakuju, pamatujte si, že cokoliv chcete vědět, najdete tady ve Všechno Party. Naschledanou.